teď to bude taková ta písnička o tom stánku, který se nachází v Praze, v Podbabě, na koneční 25. Konrád už tam nedělá, protože si vybral na novou hospodu, už tam najdete jenom to Rosťu, ale to nevadí, stejně tam nejezděte, protože už to tam stojí za hovno. Tej časy už jsou pryč. Budovský stánek!